Takže čaute lidi, já jsem Erkon a vítám vás na našem kanále a u našeho prvního videa s Ermakem. Čau. A dneska to je takové informační videum a zároveň si tady zahrajeme World of Tanks. A informace vám tady asi sdělí Ermak, ten je tady na informace, že jo? No tak zhruba nějak jo. Tak, ale ještě, no to vám řeknu tak potom, tak můžeš začít. OK, takže budeme natáčet různé hry, jako třeba tady vidíte World of Tanks, které dneska budeme hrát. Já potom budu natáčet i Minecraft a tady Erkon by natáčel, pokud někoho zajímá i vlaky, tak by mohl natáčet Lokomanium. Jestli víte, co to je, samozřejmě. No, pokud by to někoho bavilo, tak určitě pište dolů do komentářů. A zároveň tohle bychom chtěli jako sérii, pokud by se vám líbí World of Tanks, tak napište, že ano. A můžeme z tohohle udělat pak tu sérii. No jinak nám můžete psát, jaké chcete třeba linie, jestli německé, anglické, teda no britské. Různé jsou tady série i české, takže můžete si vybrat, pokud někdo hraje, tak by si se mnou klidně mohl zahrát. A ještě tak pár informací, takže odkazy by měly být v popisku videa, pokud teda nezapomenu, což já většinou zapomínám. A když tak omluvte kvalitu zvuku, já jsem se s tím ještě moc nezabýval, ale tím, že... Ale to teď není podstatné, takže omluvte, tam mi spadla flaška na pití. Jinak tohle video by mělo být okolo 10 až 15 minut, protože nemáme tolik času na vyrendrování a to a ještě to musíme sestříhat. Tak, příští video by mělo být se speciálním hostem, ale nebudu předbíhat a hlavně vám nebudu říkat s kým. Ať je to překvapení. Tak, co bych tak ještě řekl? Já už nevím, asi už nic. Jestli si spojenu, tak to ještě dodám k videu a ve zbytku videa a tak to je tak asi vše a může tady Ermak zase komentovat hru. OK, takže jak vidíte, zatím vyhráváme, jenom tady ten borec mě trochu štve. Jo, super, je zničený. Takže teď jsme vyhráli 15-3, což je celkem dobrá bitva. Dal jsem si sice jenom 1 kill, což není zas tak dobré, ale dá se to uznat, jakože hlavně, že mám nějaký kill. Ale vidíme tam, že někdo měl i 4 killy, takže dostal jsem tady oznámení účinnou palbu a vzorný tankista 2. třídy. No a teď vám třeba představím nějaké tanky, které mám. Já to teď začínám tu hru, hraju jenom chvilku. Já jsem tady měl ten účet, ale zapomněl jsem od něj heslo, takže teď zase začínám hrát, ale měl jsem tam jenom takové nemoc dobré tanky, protože to nejčastěji hraju na tabletu a mobilu. Takže tady máme německý tank a za ten si třeba teď můžeme zkusit zahrát a zkusíme si ho nějak vylevit. Po této bitvě si asi zahraje i Erkon, který vám ukáže skilly, který to taky hraje tady na počítači, ale vlastně no prostě hraje to taky na počítači, ale teďkom nejsme na jeho účtu. Tak teďkom se můžeme kouknout, tak
hra nám jede úplně bez lagu, což je, I když natáčíme, což no, je dobré dodat, že nám to jede úplně v pohodě na těch 60 fps. Když nenatáčíme, tak nám to jede třeba na 150. no, to jo. Ale tak zase natáčení je natáčení. Ano. Okay. Takže jsme tady na mapě Rainberg Ruinberg a můj dobrý kamarád druhý, ne tady Ermak, ale jiný kamarád, nebudem říkat jeho jméno. On tomu to neříká takhle téhle mapě, ale já vám řeknu takovou jednu příhodu. My jsme takhle hráli zimní Himmlersdorf a on tomu říká zimní Himmelheisdorf. Zimní Himmelheisdorf. Což je celkem nesnesitelné, ale je to takové roztomilé. no, ale takhle tak se to určitě nemenuje. Ano, je to Himmlersdorf. Kámo, tom typek to jinak rašuje. Pojď. Yes. To bylo úplně štěstí. To jsem střílel jenom tak od oka. A jestli se vám nelíbí tyhle ty rozehrané hry, tak to taky klidně napište a my klidně založíme úplně nový účet a tam budeme jenom točit. Takže potom bychom mohli ještě zkusit natáčet Tube Tycoon, jestli víte, co to je, točí to teďkom hodně youtuberů. No a je to vlastně simulátor youtubera. Tak nějak se to dá popsat. Neříkej, že jsem dal hit našemu, ne. Jo. Tak, jdeme si na něho. Vlevo, Ermaku. OK, tak ten je už taky zničený a můžeme pokračovat směrem k ním na jejich vejsku. Zatím vyhráváme 6-3, což není zas tak hodně, ale dá se to už 7-3 a my to tady nějak zkusíme objet a zkusíme na ně zaútočit zezadu. Nebo respektive z boku. No, že se nestydí, že Ermaku takhle dozad. A tak tam je to. A tak World of Tanks, tak jsem to měl. Jo, za 11 jsem mu dal. Což není zrovna žádná sláva, ale není to zrovna taky nejhorší. No slava to určitě nebude. A není to zrovna ani nejhorší. S tím kulometem já nemám rád moc kulomety. A omluvte, jestli budeme slyšet málo, protože já jsem to ještě nezkoušel. Já jsem si tím, že ten mikrofon mám celkem nový, tak já jsem to ještě nezkoušel a nevím, jak to hraje. Ach já ten kulomet střílí hodně nepřesně. Si pak vezmu něco, které je bez kulometu nějaký dělo. Tak příští hru si asi zahraju já, protože už se blížíme k 10 minutám. Ať to není zrovna zase asi dlouhé, tak no. Ok, takže je zničený. A vyhráli jsme 15-4, což je dost hezké. Jakože teďko jsme to celkem dost udělali a já pouštím teďkom k hraní tady Erkona. Takže Erkone, můžeš se ujmout vedení nad tímto Káblem. počítačem. Trochu komplikace se viděla. Omluvte, trošku komplikace, máme tu tak trošku hodně drátů, takže jsou problémy, no. Malý stůl, hodně drátů. Tak nějak bych to popsal. Tak, S čím pojedeš? já si vezmu T28 a máme na tom hodně blbé dělo. No a tak si můžeme zajet. Jak jsem už říkal, tak já hodně hraju World of Tanks, hlavně Blitz, což je mobilní verze a tabletová. A Blitz, to je takové jako blití. no a tam vlastně na tabletech a tak už mám i 8 a tam vlastně to hraju mnohem více. Tak třeba v příštím videu bychom si mohli ukázat
můj účet, a nebo v tom videu se speciálním hostem. O, tak to je hezké. Teďko jsme před chvilkou měli 80 fps na videu, což je dost dobré. To tu... A jenom kdyby se někdo ptal, tak natáčíme přes OBS Studio. Jo? Jen tak pro informaci, ať Kam jedeš? Z toho sakaž vyjíždíš? Něco převalil. Pojď střílej. Teď jsem mohl už zničit. No dobře. Ještě se trefí. den. To je super. Jakože respektive s tímhle svým dělem jsem celkem spokojený. Sice nemá zase takovou přesnost, ale dává dost velký damage, což je samozřejmě pro nás výhodné. A že by si ho trefil? Jo, dobrý, hezký za 135. Tak je zničený a můžeš pokračovat. Myslím, že můžeme pokračovat. Tam možná jde další tank. A jdem na to. OK, Ermaku, proč nemluvíš? Nevím, tak já nerad. Tak to je takový nezvyk, já vždycky hraju sám a nejenom musím mluvit do kamery. No, tak toho se bojím, že tě... Už by byl, jo, tak ten tě zničí teď. Ne! No nevadí. Ale bral jsem mu na 15% a to se taky cení. Jo, dobře, je to takový nezvyk, protože já normálně jezdím s takovýma, řekněme, 5kama, 6kama. A je to takový nezvyk. No, tak bychom si mohli vzít dělostřelectví. Já ukážu svůj skill v dělostřelectvu. V tom nemám žádný skill, protože jsem skiller. Ne, nejsem killer. A tak, no. Hrajeme na mapě Malinovka. Hrajeme střetnutí, což zrovna nemám nejvíc rád. A hrajeme s 5kama. No to je zrovna ta nejlepší věc, ale není to zrovna ta nejhorší věc. Já ještě totiž s Bizonem nikdy nehrál, tak já si myslím, že to má větší rozptyl. No dobré, no tak dobré, no tak. Tak. Já bych to viděl tak, že si tady skočíme do vody. Co? Vidíš to taky tak? Ermaku. Úplně to vidím. Teď si o to můžeš skončit hra. Pak, že hraješ s 6kama a přitom vůbec neumíš hrát.
máme strechy, vidíš, že máme základnu a polovinu základny ještě k tomu. Tak se pozná amatér. A keci. Tak vyšší týry mají taky větší dosah, že já? Ale kdo by s trojkou jel do vody? No to já nevím, ale mohl bych to být třeba já. Tak ho naspoďte, debili. Pardon, že mluvím prostě, a on tu není. Tady je. Smrad. Taká jednička, do toho bych se dostal pouštěl. Na jistotu. Myslím, že tam to by ti už něco měla na týko. Nežně hodně ti dalo. Wow. Ten tam dost blbě počkal. Zrovna tak na kraj, tak dostal hezkou kapi. Od Erkona. Takže by šel další předmět. Tykom. Tak. Hezky. A škoda. Ta minula jen tak. A to, ta poslední byla moje. Jo? Ne, Jo, víš, jo. to bylo tady. A taky nepěkně tlačují. Ten vzadu už je mrtvý a ten dopředu to vytahuje hodně. On jede na tebe, takže bych se přepl. Nebo ne, ještě teď ne. Jde chvilka. On tu kempí, tak se na ní. Ten má štěstí. Já nenávidím. Já jsem vždycky Tohle to je střel hodně s rychlý rageu. tank. Střel jsem vždycky dostal největší rage. Protože Je kruci. To nabíjí strašně pomalu. tuším, že ty komu pojď na tebe. No, jak vidíme, je to 6:8 a naši obsazují základnu. A že by to Airphone zkusil. Lítá úplně vedle. Tak to bylo hodně vedle. Štěstí nám nepřeje. No. Ale ta vyšla dolů. To už chtěla jenom. Tam není. Máš dosah. A tak i kávečko a ale ještě mají 3 dělostřelstvo, takže teď nám zničil dalšího tanka Mají a tu té 67. je to ku prospěch jim, je to 11:8. Ale teďkom se týpek s tou kavědničkou ptá, kdo ho zabil. No. Tak, ještě mají tu. Mají tu té 67. Jo. Mají? Jo, mají. Ach jo. Tak to je blbý. No. Tak to se zmenšuje šance na výhru. A ta trojka, to bude určitě hodně lehká. Tak ale to je rychle. A má to kulomet a nabíjí to hodně rychle. Já vím. Tak.
Tak. Omluvte, že jsem chvíli nemluvil, ale já jsem se otočila, ať se napiju. Oh. To je z lodu. Je moc daleko. To je, Ne, to je zločin. Takhle být daleko. Ne. Ale ještě tam ta šance je na výhru. Ach jo. Už menší, ale s trojkou to by jsem moc netahal, protože tady jsou už hodně silný. Ale ten náš to tam hezky obsazuje, takže doufáme, že Já bych ho chtěl nezastřelí. někoho zastřelit. Ach jo. Oh je. A ty jdou už. Štuk. Ajej. Ne, nebude se koukat na mě. No, tak. Ne, úplně vedle. Si měl počkat, až to namíří. Ať se nejde, ať se nejde, ať se nejde. Je tam pan Stanček, 15 minut nevydrží. Kdyby do něj nestřelil, tak by tam vydržel. Kdyby si tam počkal. Kde je? Ale zase pozem od začátku. Tak zkouší ujet. Ne. Těsně. Někdo... Ta střela letí hold hodně dlouho. Tak, ale ty No, my jsme ve výhodě. Ani ne. Ale dobře. Jsme? My máme těžkého, KV1S, oni mají jenom... No jednoho těžkého. Oni nemají těžkého, oni mají jenom PZ-1C, to je ten jejich lehký tank. A 3 dělostřelec. No, No, už zas, já někam jedu. tak. Tak to jsou doufám, že tady jenom posune. to M41 HMC je. To tak, už 20 minut nahráváme, no teda. No, tak po téhle bitvě už to asi ukončíme, ať To to, nenatáhneme moc. tak, kde jsou tizní? Nebudu říkat kdo. Prasáci, co se mi schovávají. Tady už to počkáš. Prýho na té blízce. Oh, tady je smrad. Pardon, zase ne. Oni tam jsou oba dva. No, S těma 200 HPčkama, to bych chtěla zničit. mm, Jo, tak už si a oni zničili naše. těžkého. No. 3 dělostřelstva A to, proti já nevím, kde je to PZ1H. jednomu děl. PZ1C. Já nevím, kde to je. Teďkom se bojím, že na tebe vyjedou. Ono to má kulomet, dost silný. Já bych si zajel k tebou. Protože jenom jeden ti jede na pomoc. Z toho týmu. No, tak buď skočím do vody, nebo Neskákej hlavně do vody. Brdžigan. To je hodně dobrý tam celkem. Tohle je hodně aktivná hra. Brdžigan má totiž otočné dělo. No, tak kde jsou? Už máme hodně moc času. Při nejhorším to bude remíza. Což si nemyslím. Ještě 5 minut, tak to asi remízou nedopadne, pokud oni nevědou. Už mám jenom 5 nábojů. Au, 5 nábojů, tak to je blbý. Ale tak jo, s ním si vystačí do konce. To každou minutu jeden náboj. Více nemůžeš. Já bych být tebou už trochu jel. Dopředu a hlavně neskákej do té vody. Oni se schovávají a čekají určitě na remízu. No ale Si myslím. a proto tam musíš ty jet. Remíza je lepší, než být zabitý, ne? No, on tě nezabil, pokud jsi dobrý hráč. Jste 3-2. No, jenže to PZ1C je hodně, ale Tak hodně jeď dobrý. tam. On už tam jede, tak aspoň No. pojedeš za ním a dáš si nějaký damage. A já můžu snajpit to odsud.
Jo, potom jak ho zabiju jeho, tak ty budeš úplně nahraný. Tak já budu vědět, kde jsou, protože já budu mířit. Jenom chvilku. Já budu hlídat. Kde jsi? Pojď sem. Tak. Bez tak ho sejmeš. Tak oni zjistí. Ještě 3 minuty. Mám kryje. Já vím, už natáčíme půl hodiny. Ani ne, ještě půl hodiny ne. Skoro. Ale potom, po téhle bitvě, tak to bude nějakých těch 29 minut, no. No tak to asi tak vypadá, že to dopadne tak, Že budeme editovat, že budeme stříhat a potom že editovat. to speciální video už dneska nenatočíme. No, Proto... Oh, damn. ti říkám, ti oběda, já už je za tebou, už je... Ona kolem tebe projela. What? Kámo, tak ti ujede. Tu trojku by zabil na jednu ránu. Chápu, ale... Tak... To... Bacha, už do tebe střílí. Dostal si hit, dostaneš druhý, kámo. Ty dostaneš druhý. Tak já nevím, kde je, ale... Teď dělal střelectvo. No, A on to vám zkusí znovu. To se neboj. Ještě střílí svého. Pojď si měl. Tam pokud mi nepo... oh, damn. Ten týpek, on zabil oba dva. Ale jste dělal střelectvo na jedno. No, ale mi Rychle jeď tam, ty ho zničíš. vedle. On tykom o tobě neví, takže Ví, když na mě teď střílel. nemůže vědět. To byl jen zkus, kámo. On to zkusil. Proč by si nepořádně zaměřil? A tak ne, on si myslel, že já pojedu dozadu, ale já jsem uhnul doprava, víš? Okay. Tam by ti nezradil jet. Jo, pojď do něj. On teďko naví. Pojď, ty ho sejmeš. Ale počkej, ne. Dobře, takže jsme vyhráli Jo. další bitvu, mám 3 killy, super. Brčgan má 4 sice, to nevadí. Tak, tohle by bylo asi pro tohle video všechno, já se s váma loučím. Myslím si, že se tak s váma loučí úplně i Ermak Jo. a napište komentáře, lajkujte a odebírejte, takže čau. A ještě jsme dostali hrdinu. Bude hrdina. Já jsem hrdina, to jsem ještě nikdy nedostal. Co hraju? Wow. OK, já myslím, že hodně povedená bitva a těšte se na další